systém sebelepší metody, jakým způsobem ho opouštět a vstupovat do toho prostoru tak, že nekonečný potenciál se rozvíjí v dané situaci tak, jak je třeba. Ale pokud přistoupíme na představu nekonečného potenciálu, musíme přistoupit ještě na jednu představu. Že ta schopnost, která se třeba probudí, nemusí fungovat dál. Že ji nemáme jako provždy. Ona se probudí v té situaci. V té dané situaci ta schopnost přijde. Přijde, je uplatněna a dál zmizí. To je někdy pro nás těžký. Jo? Někteří lidi mají jako zážitky, otevření nějakých schopností a pak se trápí tím, že to jako třeba přestalo, nebo že to, ale to právě souvisí s tím nekonečným potenciálem. Ono to funguje tehdy, když je potřeba. Vždycky se říká ten příklad, jak ta paní zvedla ten nákladák, že? Spadlo jí dítě pod nákladák a ona, aby ho zachránila, tak ten nákladák prostě zvedla 3,5 tuny. To nadzvedla, vydnala dítě. Samozřejmě ta paní to, prosím vás, nedokázala nikdy potom ani předtím. No, protože to nebylo potřeba. Proč by to dělala? Ta paní nechodila vzpírat nákladáky, aby trénovala situaci, když její dítě se dostane pod nákladák, tak aby byla připravena. Dokonce i kdyby to trénovala, tak by ten nákladák prostě nezvedla. A dokonce je možný, že kdyby to příliš trénovala, že by to nedokázala ani potom v té situaci, kdy se to stalo. Protože by už věděla, že to nedokáže. Ona by už věděla, že nákladák zvednou. Ona to v tu chvíli neřešila. Dala průchod nějaký záhadný energii, potenciálu, ten to provedl, ten akt, stalo se to a dál to nepotřebovala. A to je právě to, že najednou se ocitáme v jakýmsi stavu, který je pro mysl často nepřijatelný, nemožný, že jsme ve stavu jakýhosi, nemáme žádnou pevnou půdu pod nohama. Pohybujeme se v prostoru úplně otevřený. Jestli znáte Jan Patočka, filozof český, génius, který byl vlastně v podstatě patrně přiveden ke smrti při výslechu na STB, že jo, kvůli tehdy bartolomějský kvůli chartě, který pak měl pohřeb, kdy lítali vrtulníky vrčely a motorky nastartovaný vyřvávali okolo toho pohřbu, okolo hřbitova, aby jako nemohl tam někdo mluvit, aby nebylo nic slyšet. Takhle mu osladili ještě ten odchod. A Jan Patočka, opravdový génius českého myšlení, filozofie, napsal esej Duchovní člověk a intelektuál, kde popisuje rozdíl mezi duchovním člověkem a intelektuálem. A vysvětluje, že duchovní člověk je ten, který žije bez té pevné půdy pod nohama. A Patočka tam píše, v tom se přece nedá žít. A přece právě tady začíná ten skutečný život. Tam, kde se toho vzdáme. Pro naši mysl, zachvácenou strachem, je těžký se toho vzdávat, dokonce je to nepředstavitelná představa v podstatě. A ta změna, která přichází, si myslím, a ta vibrace, která se mění, spočívá v tom, že najednou klidněji směřujeme k té možnosti. Klidněji směřujeme k té možnosti vstoupit do prostoru mezi myšlenkami. Opustit prostě úporný svět myšlenek. Toho se týká 5. dohoda, že? To je o tom. Vystoupit z toho světa myšlenkových konceptů, všech těch svůdných představ o tom řešení univerzální. Vstoupit do toho prostoru radosti společné. A já říkám vám, že si myslím, že zajímavý je zaměřit se na ten společný rytmus prostě. Protože zjistíte, že ve starých jazycích, v aramejštině, v hebrejštině slovo poznání, láska, milování vždycky souvisí se slovem rytmus taky. S rytmem. Není to možné jako nerytmicky zakusit. A najednou jsem si představil, že možná všechny řeči o lásce jsou hezké. Je to krásné říkat jako staňte se láskou. Otevřte svoje srdce. Ale zdá se, že už si to říká dlouho. Vypadá to, že už se to říká dlouho a zdá se, že mnoho lidí je z toho spíš zmatených. Nevědí, co mají jako vlastně dělat. Jak se stát láskou, jak otevřít to srdce. Vnímáš srdcem? Vnímáte srdcem všichni, prosím? Ano, vnímáme. A co vnímáte? Nevíme. Ale rozhodně to srdcem vnímáme, jako nádherně. Jste láskou? Jsme dokonalou láskou. Opravdu, ano, určitě jsme láskou. Máte se rádi? Mám se rád. Já to mám vyřešený. Mám se rád. Tohle mám vyřešený. To je výborná věta. Tohle já mám vyřešený. Možná víte, jak se říká, že luciferská síla čeká na tuto větu. Jakmile se ozve věta, tohle já mám vyřešený, tohle se mi nemůže stát. Opravdu?
tak se na to koukneme, tak se na to podíváme. A mně najednou přijde přirozenější představa, představit si ten společný rytmus. Tvořit společný rytmus. Aramejsky ta věta, milujte své nepřátele, že jo? To je taková věta. Milujte, prosím vás, své nepřátele. To je nádherná věta. Akorát jakoby nevíme, co máme dělat. Jak máme milovat nepřátele? Co máme dělat? Jako, máme je hladit, objímat? Usmívat se na ně? Mám tě rád. Pořád tě mám rád. Ať si jakýkoliv miluji tě. Je to ono? A aramejsky, když se to bere z aramejštiny, tak ta věta znamená vidíte-li blížního, který vypadl ze společného rytmu. Protože to slovo nepřítel aramejsky znamená ten, který vypadl ze společného rytmu. Vidíte-li někoho, kdo vypadl ze společného rytmu, ze skrytého místa, sjednoťte s ním svůj krok a společným pohybem uvádějte ho zpátky do společného rytmu. Toto konejte tajně, neboť takové konání je láskou. Je to zhruba takhle, to je z aramejštiny. A najednou tam máme tu představu, že nejde o to jako milovat ve smyslu tolerovat a všechno chápat, ale vytvářet společný rytmus, tvořit ten rytmus. Když vidíme někoho, kdo vypadl z rytmu, dá se to pochopit na představě orchestru, když hraje orchestr, velice rychle poznáte, že někdo vypadl z rytmu. Jakmile hraje orchestr, že jo, a teď tam je nějaký hráč, který hraje mimo rytmus nebo mimo melodii, tak rychle se ví, kdo to je. Problém je, když většina hráčů je mimo rytmus. Když už orchestr je tak jako celkem mimo, teď tak jako všichni hrajou, pak už je velice komplikované rozpoznat teda vlastně, kde je ten společný rytmus. Proto se ho učíme znovu tvořit. To si myslím, že je základní změna jakoby v té vibraci, že tím, že nějakým způsobem takzvaně překonáváme dualitu a dostáváme se jakoby zpátky do nějaké té jednoty, tak se tam můžeme dostat jedině tím, že tvoříme společný rytmus, protože jsme v těch tělech, jsme jaksi v tom projeveném světě, jsme tu jakoby, že teda na sebe koukáme, že jo, jakože jsme sice ta jedna bytost, to jako víme, to je pěkné, ale zároveň teda taky nejsme ta jedna bytost, že jo. A teď jde o to, zda jsme schopni tu jednu bytost jí umožnit, její potenciál tím, že tvoříme společný rytmus, že vstupujeme do toho rytmu, že ho vytváříme. Třeba, ano? Rozdíl mezi rytmem a řádem? Rozdíl mezi rytmem a řádem v podstatě v jistém smyslu žádný není. Z hlediska myšlenkové představy je tam velký rozdíl, protože mysl si jako řád představí něco statického. Když to rytmus nemůže být statický. Jo? Rytmus je pohyb. No, sladit rytmus. No. Jo, naplnit řád, ale řád je představa, že nějaký řád má být jako, a že tu není. A on tu je. Jde jenom o toho vycítit. Je to obráceně. Jako představit si, že tady to vědění je v těle, je tam, řád tu je, konec konců je. To tělo řádně funguje. Srdce, játra, to jsou rytmy, to jsou polyrytmy. Naše tělo je složeno z mnoha různých rytmů a ty rytmy fungují dohromady. Dokud fungují dohromady, tak je to dobrý. Tak to funguje. Tak to tělo je společný rytmus, ale to je mnoho rytmů. Tam je rytmus buněk, je rytmus těch proteinových motorků, to je obrovský rychlý rytmus. Tam to kmitá 1500krát za vteřinu. 1500krát za vteřinu, jo? To jede v buňkách. Samozřejmě my to jako běžně nezachytíme. My dokonce běžně si třeba myslíme, že se nudíme třeba. Jo? A buňky... To je prostě hukot. Ty jedou. No, ale my klidně sedíme někde, jo, jako, dneska, Pak je tam srdce. Srdce jede ve svým rytmu. Játra mají svůj rytmus. Ledviny mají svůj rytmus. Trávící soustava má svůj specifický rytmus. Dýchání má svůj rytmus. A když tyto rytmy jsme schopni sladit, nebo v tom těle oni tak celkem existují vyladěné, tak funguje celek. Jakmile se jeden z rytmů jaksi stane dominantním, tak rozhasí celek. Třeba se může stát dominantním rytmus trávicí soustavy a my potřebujeme na záchod. V momentě, kdy potřebujeme jít na záchod, jsou nám celkem ušlechtilé myšlenky, jako moc nás nezajímají. Jako. Jo, je to hezká přednáška, hezký jelo, já prostě se potřebuji vychcat, jako hotovo. Tím pádem... No? No, teď jo. Teď já jenom mluvím o tom, že... Nastavit řád a kdo ho nastaví? No ne, nastavit řád. Jak ho nastavíme? No to si myslím, že ne. Protože chceš-li stavět řád, tak patrně vytvoříš nějaké představy o tom řádu. Chceš-li stavět rytmus, nezbývá ti, než být v tom rytmu. Řád ti je celkem jedno, protože
Proto já se jako přikláním k tomu rytmu jenom z toho důvodu, že představy o řádu, lásce, zákonu, přikázání, ty jsou tady mnoho tisíc let. Zdá se, že tyto představy nefungují. Zdá se, že všichni lidé znají ty správné principy, znají ty principy, ale není to nic platný. Klidně si to nazvi, jak chceš. Já tomu říkám rytmus. Jo? Ale říkej si to, jak chceš. Jestli se ti víc líbí slovo řád, tak si říkej řád. Já právě, prosím? Já do konceptu vůbec nedávám osud. Právě, že se nejedná o koncept. Jedná se o rytmus. Mysl touží mít koncept. Nějaký koncept. Rytmus je praktická věc. Rytmus je praktická věc, která existuje v prostoru, v čase, jakýmsi sebevnímáním vzájemným. Koncept je představa. Koncept je dokonce představa, která tě úplně odvádí od přítomnosti. Rytmus tě nutí být v přítomnosti, být přítomen. Neboť jedině tam ten rytmus existuje. On není nikde jinde. Rytmus není včera ani zítra. Je pouze teď. Nikdy jindy nemůže být. Řád, koncept může být v mysli kdykoliv. Kdykoliv. Já tady můžu mít řád, koncept úžasný, ale není mi to nic platný pro to, abych tvořil rytmus. Dokonce v jistém smyslu mě ten řád, čím jako je větší a tím je možná znáš to evangelium esejských. Jo? A tam se ptají toho Ješuji na ten řád. Oni se ho ptají jako, co máme dělat? Co je správné? A on říká, existuje jediné přikázání a to je miluj. Miluj znamená buď ve společném rytmu, v překladu. Jo? To je jediné. On říká, všechno ostatní z toho vychází. Pakliže jsou lidé tupější, potřebují více přikázání, říká. Pakliže jsou ještě hloupější, potřebují jich ještě víc. Ve skutečnosti stačí jediné miluj a z toho vychází veškerý tvůj pohyb a myšlení a chování. On tam říká. Jo? A já si myslím, že to miluj právě souvisí s tou představou toho rytmu. Že to miluj s představou konceptu, jako měj rád, je sice hezký, ale nenavádí nás na nějakou jako praktickou akci. A proto se mi líbí ta představa toho rytmu, neboť se mi zdá srozumitelná, ale tobě třeba ne, já to chápu, jo? Že ti přijde rytmus nesrozumitelný, protože ti je srozumitelnější třeba řád, nebo já nevím, co máš rád. Jo? To je jedno. Prosím? No pak je vše v pořádku. Jestli je to pro tebe synonym. No. To já taky chápu, proč ho máme. Pozor, teď si nerozumíme. Mně vůbec nejde o to, proč máme milovat nepřítele. Mně jde o to, jak to máme dělat. To, že to máme dělat, to, že jako, ano, to je správné, to je výborný. Tato myšlenka je tady 2000 let. Ta je skvělá. Podíváme se po planetě, nefunguje. Většinou ani to nefunguje v rodinách. Jo? Natož ještě v nějakých jako systémech, jako státech a tak dále. A já si myslím, že to, co můžeme zkusit, je tvořit společný rytmus a vzdát se těch představ konceptů a řádů a správnosti. Prostě nějakým způsobem tohle opustit a začít se věnovat tomu společnému rytmu. Třeba s tím dítětem se to učit, protože to dítě tě vtahuje do svého rytmu, tobě, tvýmu konceptu se to třeba nelíbí, protože máš představu toho řádu, že by mělo třeba jít spát to dítě v nějakou chvíli, protože to je správný, aby se to naučilo, anebo přistoupíš na to, že dítě usne tehdy, až bude chtít ono, že prostě až bude unavené, tak usne a do té doby neusne a ty můžeš dělat, co chceš, jako, a můžeš mít představu o tom, co by mělo dělat. A to je to úplně fuk. A tím se můžeme učit vstupovat do toho rytmu. Jakmile myšlenka v naší hlavě je, že nám to vadí, co to dítě dělá, mělo by spát dřív, bohužel usíná později, tak se ocitáme jakýsi v nějakém souboji. Nefunguje nám to. A v momentě, kdy se dostaneme do společného rytmu, tak se ukáže, že bychom museli úplně přestrukturovat naše běžné vnímání času. Protože my si pleteme rytmus s nějakým časem, že jo? Jakože v 8 hodin se jde do školy, v tolik hodin se jde spát, v tolik hodin je večerníček, v tolik hodin je něco. Ale rytmus, zdá se, není tvořen těmito představami o čase. On je tvořen jakýmsi tepem života. A lidi mají různý rytmy, i rytmy srdce. Není univerzální rytmus, že jo? Někdo má pomalejší, někdo rychlejší. O to nejde. Tam nejde o žádnou správnost, o představu, jak to srdce má správně tlouct. Ale jde o to, že jsme v tom prostoru společném a teď je jenom o to, kam zaměřujeme tu pozornost. Jo? A já třeba jenom říkám, že je zajímavý pro mě víc zkusit pěstovat ten společný rytmus, než představu nějakého učení. Jo? To je asi to, co chci sdělit. Ano. Jasně.
Ahoj, já bych se chtěl zeptat stran toho společného rytmu. Já se ho snažím vybudovat se svými rodiči a vůbec mi to nejde. V podstatě, když se setkáme se skoro každý den nebo několika týdně, tak spolu vydržíme v klidu komunikovat zhruba několik minut. A pak nastává to, že začínají rodiče do mě hustit své obavy, strachy, všechno možné. Je hnusně, protože prší, je hnusně, protože je horko a tak podobně. A já už poslední dobu vůbec s tím počít v podstatě. A nějak velice rád. Přitom bych to velice rád dal všechno tak nějak do pořádku. Je tohle ten způsob. To je krásné. Je to čistý příspěvek, protože přesně tak to je. Většina lidí vlastně ani se svými rodiči není schopna vytvořit rytmus. Natož společný řád pro všechny lidi. To je velmi složitý. Učíme se to. To je ta změna. Že teďka se to učíme, že jsme ochotní se to učit. My jsme mohli po staletí věřit, že mezi generacemi je prostě rozpor, že se jako nedomluvíme. Rodiče a děti prostě se nedomluví. To jsou otcové a děti, to jsou prostě různý světy, to je v čudu. Ta změna, která nastala z hlediska toho rytmického, to, co teda dejme tomu si představíme, že ty májové předpovídali, to znamená zrychlení toho rytmu, jakoby zkracování těch úseků, jo. Že ta, dejme tomu před mnoha lety se žilo ve 400letých rytmech, podle těch májských konceptů. Pak byly 20letý rytmy. To se týká našich rodičů a prarodičů. A i nás, 20letý rytmy. Zhruba představa těch generací po 20 letech. A to zrychlení času znamená, že teď se to všechno děje už během dne. Probíhá to v krátkých, velice krátkých časových úsecích a to, co dřív byla vlna 20letá, je teďka vlna, která trvá třeba několik minut. Díky tomu se dostáváme často do těch jako prudkých změn stavů, jo, ve kterých jsme během dne. Během dne najednou má člověk pocit, že prozřel, všechno pochopil, je mu to všechno jasný, v zápětí neví, jak se má bavit s tátou. Teď to probíhá, ale tím, jak se to zrychlilo, nám to umožňuje realizovat v přítomnosti. Samozřejmě, že nemůžeš někomu vnucovat nějaký jako rytmus, jako vnutit mu ho. Ty se můžeš pokusit společným pohybem ho vytvářet. Většinou na to, aby se mohl tvořit ten rytmus, je potřeba, nebo dobré je, co nejvíc těch aktivit jako přibrzdit, zastavit, sklidnit. A z toho klidového bodu se dá do pohybu. A zase si umožní ten klid a dát se do pohybu. A zase si umožní ten klid a dát se do pohybu, aby člověk nepodlehl tomu chaosu, jo, který potom nastane. Že to nejde, nebo že to není možné. Je to legrační, prostě jsme bytost, která je vynikající, technologicky vyspělá, vymysleli jsme spoustu věcí a neumíme být tatínek, maminka, že jo? Neumíme být bratr, sestra a neumíme být partneři. A já si představuji, že to může pomáhat ten rytmus. Zkuste, jako já ti nemůžu radit, co máš dělat jako se svými rodiči, ale já si myslím, že prvotní je třeba je obejmout. Jakoby objímat je. Trochu je na to navyknout. Je to těžký, viď? No, je to těžký hlavně pro ty rodiče. Dovolím to, ať je to snadný. No, tak v podstatě jsem to udělal násilím, no. To je ono. Jedna z technik, jedna úplně z jednoduchých technik, jak tohleto přeměňovat je, že to, co člověk chce změnit, že o tom mluví v minulém čase. Sebe sama uvede do minulého času, to znamená, rodičům se to nedařilo, bylo to pro ně těžké. Rovnou vytvářet v přítomnosti prostor pro tu změnu. V momentě, kdy to říkáme v přítomném čase, rodiče jsou takový, rodičům to nejde, tak je vlastně zaklínáme. Když si představíme, že tento vesmír je teda kvantový, jako se tak jako říká, tak v tom kvantovém vesmíru částice může zaujmout jakoukoliv polohu, že jo? Je to nekonečný potenciál pozic, ale ta částice zaujme tu jednu pozici. Zdá se, jak říkají ti fyzici, že tady hraje roli vědomí. Že vědomí a naše pozornost jakoby formuje nějakým záhadným způsobem ten stav té částice. A teď si představme, že takhle se formujeme navzájem kompletně jako bytosti.
Že prostě my sebe sama tvoříme navzájem. Tvoříme svoje rodiče, tvoříme svoje partnery, tvoříme sebe sama ve své hlavě, ve své představě. Dokud zaklínáme toho partnera, nebo tatínka, nebo maminku tou představou, nejde to, je to složitý, ono jim to nejde, mně to nejde, spolu strašně bojujeme, tak to prostě tak bude. Neboť my to v té přítomnosti udržujeme. V momentě, kdy to pustíme do minulosti, řekneme si, bylo to tak, pěstujeme představu, bylo to tak otevíráme pro tu energii prostor teď. Znáte tu Premenu Leoparda Diabola ve Spirita? Ten film? Zná to někdo? Na YouTube si můžete najít 20-minutový film Premena, ono to je se slovenskými titulky, Premena Leoparda Diabola ve Spirita. A to je to, o čem teďka tady mluvíme. Tam se stane taková věc. Je tam ženská, která umí komunikovat se zvířaty. Jmenuje se Anna, 12 let to studovala v Africe. Komunikuje se zvířaty nějakými zvláštními mentálními obrazy. Je tam nějaká vědkyně, která říká, ano, byla jsem svědkem toho, jak ta Anna komunikuje s těmi zvířaty, viděla jsem to, ale pořád mi chyběl důkaz toho skutečného jejího vnímání, vzájemného vnímání toho světa. A pak nastal ten důkaz, nastal ten okamžik. A ten nastal tak, že nějaký známý té vědkyně, který se jmenuje Jürgen, s manželkou, bývalý policista, založil útulek pro šelmy, které přicházejí ze zoo, jako vyřazené ze zoo. A on ty šelmy, on se o ně stará, má pro ně útulek. A teď tam vidíte záběry, jak chlápek v kraťasech, v tričku s krátkým rukávem se tam objímá s lvem, s tigrem, hladí je tam, je to nádherný. A jemu tam přivezou nového leoparda, je to černý leopard a ten leopard je zlej, protože ho tejrali v té zoologické zahradě a on se naučil nenávidět lidi, vrčí na lidi, je nepříjemný a tenhle ten Jürgen na něj nastoupí jako klasicky, že on zmákne ty šelmy a tenhle ten leopard ho pokouše. A pokouše ho tak, že Jürgen je týden v nemocnici. A teď 6 měsíců tenhle ten zlej leopard, on mu dal jméno Diabolo, ďábel. Jo, ďábel. Opravdu takový temný leopard. 6 měsíců tento leopard nevychází ze svého jednoho místa v tom výběhu. On tam prostě leží, neopouští tohle místo, což je velmi nepřirozený pro ty šelmy, který normálně putují po tom prostoru a zkoumají ho. On se nehýbe, leží na jediném místě po dobu půl roku a jenom vrčí na lidi, když přijdou k tomu plotu. No a teď oni zavolají tu Anu. Přijde Anna. Zajímavý už je, že leopard nevrčí na tu Anu. On jí dovolí přijít až k tomu plotu, ona si tam tak jako přidřepne a dívá se do očí leopardovi a leopard překvapivě kouká jí taky do očí v klidu. Dívají se na sebe. Po nějaký chvilce ta Anna řekne, leopard, ke kterému jste mě pozvali jako komunikovat, sděluje, že je ohromen z nového prostoru, ve kterém se ocitl, dopadá na něj z toho jakýsi úzkostný pocit. Zase se na něj chvilku kouká a řekne, leopard žádá změnu jména. Nelíbí se mu jméno ďábel, nelíbí se mu jeho temná stránka. Žádá přeměnit jméno. Zase se dívá chvilku na leoparda a řekne, leopard žádá, aby na něj nebyly kladeny žádné nároky a žádné představy o něm, aby nebyly uplatňovány, aby se mohl stát tou vznešenou bytostí, kterou on ve své podstatě je. A pak řekne, leopard projevuje zájem o 2 malé leopardy, se kterými se setkal. Projevuje zájem ve smyslu hluboké účasti a starosti. A na to ten Jürgen řekne, tak a teď jsem jí uvěřil. Do té doby to byly takový keci, to může říkat každý, jo, takový ty řeči nějaký. Ale tohle, že on opravdu tam byl se 2 malejma leopardama v té zoo, v té minulý, to ona nemohla vědět, tato Anna. To tudíž, on řekl, teď jsem jí uvěřil. Uvěřil jsem, že ona opravdu s ním nějak komunikuje. A on tím pádem vnitřně jakoby přislíbí, že teda bude postupovat podle té žádosti toho leoparda. V tu chvíli ta Anna říká, leopard poprvé projevil svůj přirozený zájem o své okolí. Poprvé projevil zájem, který až doteďka byl ochromen těmi očekáváními a těmi představami. Anna odejde a leopard hodinu poté, co ta Anna odejde, poprvé vyleze z toho úkrytu a chodí po tom výběhu. A ten Jürgen tam vypráví, díval jsem se na něj a říkal jsem si, no tak co, hele, jsme tady sami 2, nikdo tu není, tak já mu to o těch leopardech řeknu, o těch 2 mladých. A prostě mu tam přes plot vyprávěl, co bylo s těma malejma leopardama. A leopard proti němu ležel a poslouchal. A ten Jürgen se nezdržel v jednu chvíli a řekl mu, pane Bože, ty jsi nádherný. A v tu chvíli ten leopard udělal a pak tohleto udělal 19krát. Během toho hovoru 19krát udělal leopard
No a teďka ten Jürgen to tam vypráví a taky mu řekne, že mu mění jméno. Že mu jméno ďábel neplatí a že mu dává jméno Spirit, duch. No. Pak tam přijede Anna znovu a řekne, dívá se na leoparda a řekne, leopard je zasažen oceněním, které se mu poprvé v životě dostalo. Přímo mi poslal obraz naprostého zastavení v úžasu. Jeho bylo poděkování za to ocenění. A každé jeho další bylo to poděkování za to ocenění. A říká tomu Jürgenovi, chceš k tomu něco říct? Jürgen tam brečí, že jo, policista, a říká, já teď nebudu mluvit, já jsem ohromen, ale pak to řeknu. A pak tam mluví ten Jürgen a říká, tak představte si to. 2 různí leopardi. 2 úplně odlišné bytosti. Měli jsme tady vzteklého, nenávistného, nebezpečného, nedůvěřivého leoparda a máme tady vznešenou, nádhernou bytost, překrásnou prostě kočku. A to je ono. Rozumíte? Tento příběh je o tom, o čem se bavíme. Jestliže chceme, aby se změnili naši rodiče, musíme změnit naše představy o nich. Musíme je změnit. Dokud budeme vysílat své představy do prostoru, představy o světě, spravedlivém, nespravedlivém, takovém, makovém, tak ten svět takhle reaguje. Je to tak. Jsme ve zvláštním vibračním poli, které velmi jemně a subtilně reaguje na naše představy o tom poli a na tom, co vysíláme. A to, co my můžeme dělat, to, co je naše změna, je, že uvnitř sebe sama tvoříme harmonii. Uvnitř sebe sama vytváříme harmonický pocit. A tím ho přenášíme ven. Když netvoříme v sobě samým harmonický pocit a udržujeme představu souboje, boje, neladu, no tak ji vysíláme. A pak ji vytváříme. Je to prostě také jako jednoduchý. Ale pro tu mysl je těžký se sklidnit a opustit představy o správnosti a špatnosti a co a jako má dělat. A díky tomu neustále vytváříme nevědomky svůj prostor. Protože kdybychom tvořili jenom vědomě, to by bylo snadné. Kdybychom tvořili jenom vědomě, no tak to bychom tvořili jenom to, co bychom chtěli, to by bylo prima. Jak by tady potom mohlo být něco, co nechceme. Ale ono to, co tu jakoby nechceme, tvoříme nevědomými myšlenkami. Myšlenkami, které běhají v naší hlavě. V naší hlavě je spousta myšlenek za den. Někdo spočítá, že jich je 60 000 za den. Tyhle ty myšlenky tam běhají. A je tam spousta myšlenek, kterých už se ani nevšimneme. Myšlenka typu, to je kráva, tohle to je debil, já jsem husa, nezasloužím si to, tohle jsou blbý keci, vůbec se to nedá poslouchat, takovýhle kraviny. Jo? A to tam prostě probíhá. A probíhá to normálně v hlavě v klidu, protože my už si toho nevšímáme. Nebo tyto myšlenky od dětství známe. Tvořili jsme své nevědomé myšlenky ve škole, kde jsme seděli v situaci, které jsme nerozuměli. Seděli jsme 9 let v lavici v situaci, které jsme nerozuměli. Měnili se nám před očima předměty, o kterých se mluvilo. Ve chvíli, kdy to začalo být zajímavé, zazvonilo, byla přestávka a následoval jiný předmět o něčem úplně jiném. Nedávalo to žádný smysl. 9 let jsme se učili v hypnotické situaci nehybně sedíce a pozorujíce jakousi tabuli v nádherné hypnotické situaci. Jsme se učili mít v hlavě spoustu nevědomých myšlenek. To mě nebaví, to je blbost, tohle to nebudu poslouchat. Učili jsme se být nepřítomni v přítomnosti a putovat v myšlenkách někde úplně jinde. To všechno jsme se učili 9 let, nádherně jsme se to naučili. A díky tomu potom vytváříme svět, který je zmatený a chaotický a my mu nerozumíme a máme dojem, že to někdo udělal. Někdo. Ilumináti, reptiliáni, nebo tyhle přišli od někud. A teď to tady dělají. Strašně nás zneužili, hrozně nás použili. Opravdu. A my to v celý myslíme jenom dobře, pořád. Jo. A tyhle ty nevědomé myšlenky, které běhají v naší hlavě, tvoří tu realitu. Oni tvoří taky. A proto jakoby jedna z těch technik je vytahovat do vědomí nevědomé myšlenky. Zpracovávat je, harmonizovat. No jo, tohle to je jasné. Tady je řešení. No. Jo, takže si myslím, že to je ta změna, která nastává, na co jste se ptala vy na začátku, nebo se ptala. Že ta změna, která nastává, je změna, že my jsme najednou ochotní jít k sobě samým, jako k tvůrcům toho prostoru. Že jsme schopni přestat obvinovat někoho, že to jako zavinil nebo způsobil. Že si víc a víc uvědomujeme, že my v tuto chvíli to tvoříme. Teď. Teď to tvoříme. Takhle, jak tu spolu jsme. Tak to tvoříme. Teď to děláme. Teď se to děje. Teď to probíhá prostě. Teď je ta tvorba. Není ani včera, ani zítra. Teď je. Teď probíhá. A ve chvíli, kdy si uvědomíme, že vždy právě teď probíhá ta tvorba, tak pochopíme, proč nějakým způsobem se učíme sebe sama harmonizovat. Vytvářet
ten rytmus. Že když se harmonizujeme, tak vstupujeme do společného rytmu. No, vy jste něco, ty jsi chtěla. Jak je to s plaváním u novorozenců? Ne, Čarkovský tady byl. Igor Čarkovský předváděl přece ty děti, které žili ve vodě. On normálně, ty děti se narodily, samozřejmě jako se nadechly, a pak on je dával do vody. A ty děti bydlely třeba půl dne ve vodě, normálně v akváriu. Ty děti oni spali normálně na hladině. To bylo video, který on tady pouštěl v roce asi 1990, když to byla transpersonální konference, tak Igor Čarkovský, Rus, který dělal porody s delfínama, právě ukazoval, jak ty děti jsou neobyčejně schopní existovat ve vodě. On měl úplně malinký dítě, který neumělo chodit. A ono mu plavalo třeba 10 kilometrů v bazénu. A to on mu spoutal ruce za zády. To bylo nepochopitelné. To dítě mělo takhle ruce za zády spoutaný a takhle jako ryba. Jezdilo tím bazénem tam a zpátky. To znamená, to dítě samozřejmě tu schopnost má. Klidně dokonce, to bylo to, čeho už jsem já nechápal, tam bylo dítě, který jedlo pod vodou. To se potopilo pod vodu a tam jedlo. To vůbec už mě nebral jako normálně jako mozek. Jo? Takže to dítě, ten Čarkovský, to byl takový šílenec. On řekl, že dítě, novorozenec je tak adaptabilní, vytvořen tak tím vesmírem, aby byl schopen se adaptovat na jakýkoliv podmínky, že on tam tehdy řekl, že dítě se může narodit do vařící vody a neopaří se. Jo? On teda nedoporučoval, aby to někdo zkoušel. Jo? On to říkal jako příklad, jako možnost. Tam třeba byly porody, ruské ženy rodily v řece pod ledem. Vysekali díry do ledu, stoupla si a porodila do té ledové vody úplně spokojený dítě. Pokud teda nebylo úplně ochromený samozřejmě. Ale ta schopnost tam je, klidně se to rozvíjí. Jako. To dítě si poradí, protože ještě 9 měsíců tam bylo, tu paměť má. To já nevím, jak rychle bezprostředně po porodu se to musí dělat. To by ti asi řekli ty rodiče, co takhle s těma dětma chodí plavat. Jo. Ale rozhodně jako ten příklad tkví v tom, aby se vždycky z toho nestala ta myšlenková prostě jakoby šlemóza. Jo. Ten příklad tkví v tom, že patrně jako bytosti v sobě neseme schopnosti, přinášíme si je na tento svět a ty schopnosti se probouzejí, pokud jim to dovolíme. Vy jste zachytli tu Anitu Morjany? Anita Morjany, Musela jsem zemřít. Kniha. Zachytili jste? Jo. Anitu? Ano. Anita Morjany prostě napsala knihu Musela jsem zemřít a je to kniha o tom, jak ona umírala 4 roky na rakovinu, pak umřela, 30 hodin byla mimo a pak se vrátila do těla. Ta osoba funguje i na YouTube, jsou tam s ní rozhovory, je možné ji tam vidět. Žije a když to vyjde, přijede sem někdy, zatím to vypadá v únoru, v březnu. A žije. Tohle se stalo v roce 2006, jo, ta její smrt. A ona popisuje tu situaci, která jí vedla k té rakovině a k té smrti. Jí umřeli na rakovinu příbuzný, ona tu rakovinu znala, bála se jí, taky to na ní přišlo, pěstovala svou rakovinu a teď se snažila léčit všemi dostupnými způsoby. Za 4 roky přečetla úplně všechno o rakovině. Léčila se ajurvédským systémem, tibetskou medicínou, čínskou medicínou, bylinným lékařstvím západním. Vším se léčila a ona píše ve své knize, že jí to přivedlo akorát ke zmatku. K ohromnému vnitřnímu zmatku, protože zjistila, že jednotlivé osvědčené systémy si protiřečí. Že prostě ona nenachází tu společnou univerzální řeč, která by tam byla ve všech těch systémech. Že ji tam nevidí. Že prostě ty jednotlivé detaily se liší. Jeden systém zakazuje pít mléko, druhý systém léčí mlékem. Že? No a ono jí to přivedlo k chaosu, ke zmatku, až jí to dovedlo k situaci, že umřela. Ona měla v těle nádory velikosti citrónu, měla metastázy jako citróny, měla otevřený rány na těle, ze kterých plíštil hnis, hlavu už neudržela rovně, měla jí padlo a byla na kyslíku a na vozíku v tom posledním období. Umřela, lékaři konstatovali teda jako smrt a ona se po 30 hodinách vrátila do těla a zajímavé bylo, že se uzdravila úplně. Oni tam nemohli najít rakovinu. Oni najednou hledali rakovinu, dělali jí biopsii, uštíplí lymfatickou uzlinu, hledali rakovinu a žádná tam nebyla. A ty doktoři zcela zděšeně, to je přesně ta situace, jo. Doktoři se dostavili s vyděšenými výrazy. A ona se zeptala, co se stalo? A oni řekli, nemůžeme tu rakovinu najít. A ona jim řekla, no protože už tam není. Já to vím, protože ona měla ten zážitek toho vhledu, že jo. Říkala, já už jsem zdravá. A oni řekli, vy nemůžete být zdravá.
Vy jste 4 roky měla prostě rakovinu, přece víte, v jakým jste byla stavu, tady jsou vyšetření, rentgeny. To nemůže takhle zmizet. A ona jim řekla, je to pryč. 2krát jsem vám dovolila, abyste mi šáhli do těla. Kvůli vám jsem to dovolila. Aby vy jste se přesvědčili, že to tam už není. Ano? No jasně. No. Jo, jako, že to nebylo v té vteřině. Že jo? Ale došlo k tomu, že se zavřely i ty rány, ty hnisavý, i ta pleť se zavřela, jo? Jako všechno se vyléčilo. A tato Anita Moorjani v té své knize popisuje přesně ten zážitek, kdy byla tím nekonečným vědomím, tím nekonečným potenciálem. Kdy najednou rozšiřovala to vědomí, postupovala dál a dál a najednou měla ty schopnosti, že všechno viděla, že jo? Viděla v té nemocnici, jednak viděla doktory, jak tam s ní nakládají, jednak mohla do jakéhokoliv pokoje doktorského, kde se o ní zrovna mluvilo, jednak viděla svého bratra, jak letí letadlem z Bombeje za ní do nemocnice. Prostě rozšířila vědomí natolik, že toto všechno mohla sledovat a pozorovat a ona měla tu výhodu, že si to pamatovala. To je její výhoda. Spousta lidí to třeba projde a pak si to nepamatuje. A ona si to všechno pamatovala, takže když se probrala a uviděla toho doktora, tak mu řekla, to jsem ráda, že vás zase vidím. A on řekl, teď jsme se ještě nikdy neviděli. A ona řekla, teď jste mi tahal vodu z plic v noci. A on řekl, ale to jste byla bezvědomí. A ona řekla, já vám přesně řeknu, kdy to bylo a jak to proběhlo. A teď jim začala popisovat těm doktorům ty situace a oni přesně byli tak, jak ona to říkala. Tudíž ten její případ je takový jakoby ověřitelný, jo? Pak to studovali další doktoři, její dokumentaci a tak. Knížka je úžasná, doporučuji k tomu a týká se toho, o čem tady jakoby pořád tak dokola mluvíme. To znamená té schopnosti, která je v tom nekonečném potenciálu a ona říká, já jsem dneska dospěla k tomu, že o nic neusiluju a nesnažím se, já si to jenom dovolím. Dovolím tomu nekonečnému vědomí, aby mohlo konat to, co ono umí. Ne, že to usiluju, ne, že to trénuju. Oni si tam právě ptají, změnilo to váš postoj ke stravě? A ona řekne, ano, ale asi jinak než si myslíte. Schutí si dám zmrzlinu, dám si sklenku vína, že jo. Jako prostě nemám to tak, že bych teďka jela nějakou představu zdravé výživy. Dělám to, co mě těší. Raduju se, protože ona tam říká úplně jednoduše. Zjistila jsem, že jsem půl života se snažila splňovat něčí představy. Snažila jsem se vyhovět svým rodičům, její táta byl Int, ona je napůl Intka, jo. To znamená, je tam tahle tradice. Snažila jsem se vyhovovat svému okolí, snažila jsem se přizpůsobit se tomu, co ti lidi po mně chtěli a ono mi to nešlo. Až mě to přivedlo do situace, kdy svoji vlastní tvůrčí energii jsem začala používat proti sobě. Otočila jsem, protože ona řekla, rakovina podle mého soudu je moje tvůrčí energie, kterou jsem použila proti sobě. Proti sobě používáme svoji energii třeba, když řekneme, já jsem úplný idiot, já si to nezasloužím. Patří mi to, ty vole, dobře mi tak. Jo? To jsou momenty, kdy otáčíme úplně jednoduchýma, nevědomýma myšlenkama energii proti sobě. A těchto momentů může být za den hodně. Jednoduchých myšlenek, které prostě proběhnou hlavou, jako by nic. Ono to vypadá, že se nic neděje. A teď to tělo to slyší. A reaguje. A vytváří tu situaci. Jo? Dokonce bych ti řekl na tu otázku, kdy to dítě ještě umí plavat. Jo? Já bych ti odpověděl, že paradoxně ono to umí pořád, to dítě, plavat. Ale jestliže vytvoříme okolo to pole jako rodičovský, nechoď k té vodě, utopíš se, jako dej na sebe pozor, tak se potom může stát, že to dítě to v tu chvíli nedovede projevit tu schopnost. Jo? Mě můj táta učil plavat tak, že se takhle postavil do vody. A tam byla mělčina na břehu, tam byly takový schůdky a mělčina. A táta se tam postavil, bylo tam málo vody, že jo? Táta stál takhle, tam měl vody, já tam jako stačil a táta řekl, pojď ke mně. Jenomže táta viděl, že je tam díra, jako mezi břehem a tátou, že je tam hloubka. To já nevěděl jako kluk, že jo? A on, pojď za mnou, a já, no. A teď jsem tak nějak jako k němu doplaval samozřejmě. Jako by se to podařilo, protože tam byl ten táta, že jo? Tak já jsem nějak asi věřil, že se neutopí. A pak jsem se naučil plavat úplně sám. Třeba. Já vím, že jsem se učil sám plavat, protože já byl takový jako v dětství pořád, že jsem všechno musel dlouho jakoby obrábět a zkoumat a zkoušet, jezdit na kole. Já jsem se naučil jezdit na kole, takže jsem pořád jezdil z kopečka, že jsem si vždycky vynes kolo na kopeček, tam jsem si ho postavil, tím jsem udržel tu rovnováhu, že jo, to kolo jelo a pak jsem se učil šlápnout 1, 2, 3, 4, až jsem jezdil na kole. Nevodil mě nikdo jako za sedlo, já jsem se učil to. A plavat jsem se učil v proudu řeky.
Našel jsem si místo, kde byl proud, kde mě poponášel. Jakoby. A já jsem se nechal poponést, tam bylo mělko, to jsem měl ošmataný, to jsem si jako ověřil. A pak jsem se tam jako učil plavat. Sám. Ta schopnost tam pořád je. Jo? Schopnost tam je kdykoliv. Jakoby. Jenomže se může stát, že právě tím zaklínáním vzájemným vytvoříme jako ochromení té schopnosti. No tak ale když přece dítě, dokud je na šňůře pupeční, tak co? Tak dýchá šňůrou. No, si myslím. Jo, hele, to už je detailní debata, do té se tady nemůžu pouštět odborné. Určitě nějaký odborník by nám vysvětlil, že dítě by nemělo plavat nikdy. Že? Protože když se člověk narodí, je suchozemec, prostě, tak co by měl co plavat. Plaval předtím 9 měsíců, teďka je na zemi, ať tady chodí a to. Určitě taky takový názor někde existuje. No. Kolik je hodin, kdo to ví? 13:13, výborně. Tak to je dobrá chvíle. Ano. No. Slyšíte, jo, všichni? Že v Roudnici byl chlapeček, který si hrál pod vodou s autíčkama. Že vždycky ty lidi z toho byli docela špatní, protože chlapeček se vynořil, pak se ponořil a tam si hrál s autíčkama nějakou dobu. Zřejmě trošku delší dobu, než lidé předpokládali, že by jako mohl. Že? Protože to jsou další, že jo, to jsou všichni ty potapěči, kteří jsou 10 minut na nádech dole. Zase nám ukazují, že naše představy o tom, jak to je, jsou nějak jako jinak. Jo, výborný, ještě ten chlap, který ho vám doporučuji, je ten Hof. Jestli jste zachytili toho Holanďana Hofa. To je dobrý chlapík. On chodí v kraťasech, boss, jinak má jenom kraťasy, a takhle vyšel na Kilimanjaro. A vyšel na Mount Everest. Tam ho zastavil jenom zranění nohy. Jo? Musel dolů. A tenhle člověk je v Guinnessově knize rekordů. On se speciálně zabývá tím, jak přežívat zimu. Od mládí ho to fascinovalo. On tam říkal, že ho to vždycky fascinovalo. Když šel třeba kolem hromady sněhu, tak si říkal, jaký by to bylo se do toho zahrabat na hatej. Že? A pak to začal zkoušet. A tenhle ten pan Hof má několik rekordů světových. Pobyt třeba ve vodě s ledem, tam on 1,5 hodiny vydrží, 1,5 hodiny, je ve vodě, kde plaval kusy ledu. A tenhle chlap se to všechno naučil sám. On říká, že neměl žádného učitele, nepřevzal nic od nikoho, prostě sám pozorováním, sebepozorováním trénoval svým tělem, trénoval ty schopnosti, takže on běhá někde po Antarktidě bos v kraťasech, tenhle ten člověk. Prostě úplně ignoruje naše představy o teplu a zimě a on se nechá sledovat doktorama a vědcema. Oni ho zkoumají a oni měří pochody v jeho těle a vůbec tomu nerozumí. Oni tam píšou, že chlapík třeba se mu ochladí tělo na 32 stupňů. On má jenom 32 stupňů a on najednou něco udělá a má 34 stupňů Celsia. A nikdo neví, co udělá. Protože on neudělá žádný jako pohyby nebo něco, on to prostě změní tu teplotu. A ještě říkali, že je zajímavý, že nikdy nejektá zubama a neklepe se zimou. Že u něj není možný sledovat tyhle ty projevy, jakoby my bychom je považovali za přirozené, že jo. Prostě je nám zima, tak začneme jako... A on to nemá. On se tomu vysmívá a on vlastně říká, že to může kohokoliv naučit. Že to není jako moc zase tak složitý. Ale většina lidí se to naučit nechce. Že jo. Tak jenom Hof, byli v létě, o něm vyšly články, normálně v našich novinách. Ano. No prostě radla, no. No určitě. No jasně, tibetská jako verze, asi kterou znáte, sušení prostě radel na těle ve velké zimě. Tam je ovšem mnohem ještě zajímavější úkon a to je vyskočení z jámy hluboké, ze které se vyskakuje tak, aniž by se vyskočilo. Že? Oni sedí v lotosovém sedu na dně jámy a z té jámy vyletějí. To je ještě další cvičení, který je taky pěkný. A to je ono. Hof, Anita Moorjani, to jsou ty týpkové, který si myslím je potřeba sledovat, protože ten člověk tím, že to dokázal, tím, že nějakým způsobem prošel nějakou zkušenost, tak nám jako lidem ji předává. Že? A my máme možnost buď to tu zkušenost převzít, rezonovat s ní, anebo si říct, no tak to jsou hovaděny, tady prostý, ale když chtěl vidět nějakou, to tam všechno zmátli doktoři a prostě nějaký vyléčili, no, nebo jo, jako nachází se nějaké vysvětlení. A tyhle ty lidi nám to umožňují v sobě probouzet. Chodit třeba víc jako bosy nebo méně v oblečení. Nemusíme hned běhat v kraťasech na Mount Everest, jakože to asi není nezbytný. Ale můžeme třeba odložit kus oděvu o trochu víc než jindy. Trochu méně nosit boty. Zrození k běhu. Prosím vás, ještě jedna kniha. Zrození k běhu. To si přečtěte.
To je něco. Zrození k běhu. Ohromná sranda, skvělá knížka, výborně napsaná, navíc spousta zajímavých poznatků o tom, proč ty boty jako ničejí nohy vlastně. A o tom, jak firma Nike to věděla už v 80. letech. To je ohromná sranda. Nike sponzorovala skupinu maratonců a přišli se podívat na trénink těch maratonců a oni trénovali bosí. A zástupce firmy Nike říkal tomu trenérovi, co to je tohleto tady. A on mu říká, já vím, že to nevidíte rád, ale víte, máme vyzkoušený, že čím víc běhají bosy, tím méně mají zranění a tím lepší časy běhají. Jo. A Nike začali zkoumat, jak je to vlastně s tou nohou a s botou. A oni už v 80. letech vyzkoumali, že normálně to měřili, jo? Že když máte odpruženou botu na noze, která působí pohodlně a hezky, protože je odpružená a krásně se v tom chodí, no jo, ale ono se tam děje takový zvláštní proces. Noha, chodidlo potřebuje, aby se odrazila pevnou podložku. To znamená, když noha došlápne na měkkou podložku, na odpruženou, tak ta noha podvědomě přidupne. To tělo prostě přidupne ještě víc, aby se dostalo na tu pevnou podložku. A v tu chvíli se ničej klouby, kolena a kyčle. V tu chvíli vlastně se ničej větším tlakem v těle ty klouby. To oni změřili. Oni to věděli. To už věděli dávno. Boty, to je ty boty. Lidský výdobytek, boty. Nikdo to jiný nenosí. Nenosí nikdo boty. Lidi nosí boty. Proč? No, protože bez bot to přece snad nejde, ne? Nebo co? Přece není možný chodit bez bot. To přece rozhodně nejde. Tisíce let to nešlo. Jistě tady všichni měli boty vždycky. Pračlověk taky. Hned se obul. První, co udělal jako po narození. Boty. A boty jsou další utkvělá lidská představa. Představa o botách. Dobře, máte dobrý boty, vyklenutý, podloženou. Doufám, že podepíráte klembu. Máte to tam. A zpevněný kotník, to je velice důležité. Zpevnit kotník v botě, protože jinak se můžete ošklivě poranit. A teď dáte botu, nohu do takovýhle boty. Ta bota vám obepne kotník a podepře klembu. A v té botě chodíte. Tak co se asi děje? No klemba postupně odumírá a kotník taky. Co by dělal jinýho, když je krásně zafixovaný a když klemba je krásně podepřená. A pak mají ty lidi neobyčejná zranění nohou. Náhle zlomeniny kotníků. Zlomenina nártu se objevuje jako novinka, jako mezi sportovci. To, co dřív nebylo. A funguje to takhle jednoduše. No? No jasně. Rodiče tady říkají, že malýmu bude rok a on chodí bos a babičky už by chtěli boty, že mu dává. A vem si bačko, když nastydneš. To je ono, no tak prostě to je ta hra. Takhle funguje ta hypnóza. Takhle funguje to sebezaklínání vzájemný. Dítě samozřejmě chce být nahatý a bosý. Že? A teď tam někdo přijde a řekne, musí ti být zima. Teď ti musí být strašná zima. Vem si ty boty, oblíkni si na sebe něco. Teď se tam potí to dítě zoufalý, který prostě, on je strašný horko, protože to dítě si, když je dítěti zima, ono vám to sdělí. Ono není jako tupý. To dítě celkem jako, když mu je zima, tak to dá najevo nějakým způsobem. Kdyby chtělo boty, tak si je veme, ale ono si je zuje velice často. Jenomže funguje ta finta v tom, že když mu je dáváme dokola, no tak si na to všechno zvykneme, i na tu školu, i na to vědění, i na ty představy o správnosti, i na ty boty, i na ty kalhoty. Kakat se nemůže tady, čůra taky ne. Co se dá dělat? Tak mi praskne na čím měchýč. Jako. A takhle funguje ten vzájemný způsob tvorby. Ještě jeden film je na YouTube, který stojí za zhlédnutí. Premena Leoparda Diabola v Spirita. A druhý film, který rozhodně stojí za zhlédnutí, je Příběh dívenky Tipi. Příběh holčičky Tipy. Píše se to T, měkký I, 2 P a měkký I. A to je holčička, která se s rodiči odstěhovala do divočiny. Byli fotografové, Francouzi. A ona tam neměla kamarády, tak se skamarádila se zvířaty. S divokými zvířaty. A ten film je 50-minutový dokument o té holčičce, kde pozorujete 3letou, 4letou dívenku, jak si hraje s levhartem, jak si hraje s hadem, se surikatou, s žirafou, se slonem, jak oni s ní komunikují, ta zvířata, jakým způsobem vědomě vstupují do té komunikace s tou malilinkatou holčičkou. A je to nádherný film, který ukazuje naše představy o strachu, o zvířatech, o tom, čeho se bojíme a nebojíme. A tatínek té holčičky říká v tom filmu, já bych si to netroufl, to, co dělá ona. To bych si nedovolil, ale ona může. Protože ona prostě vybudovala vědomý vztah s levhartem třeba, nebo levharticí, já nevím. To je tak úžasný pozorovat. Tak se člověku ulevuje, když se dívá na holčičku Tipi, jak
Kráčí holčička v bederním jenom takovým pásce, nádherná. Kráčí ve vysoké trávě a najednou proti ní jde slon, obrovský slon, pak se ukáže, že to je opravdu vůdce stáda, je to největší slon v tom stádu potom. A tenhle slon tam jde jí naproti, ona takhle zvedne ruku, on jí takhle chobotem podá jako ruku, na dlaň se jí dotkne chobotem, pak si před ní klekne, ona vyleze po jeho chobotu a po těch klech, vyleze nahoru, sedne si mu takhle tady za tu hlavu, ta malinká holčička, slon se zvedne do té obrovské vejšky. A teď ten slon jde a ona si tam takhle dělá rukama na tom slonovi a na něm jakoby letí, pak je tam střih, jak říká svojí mamince, že slon je velice komfortábil, že je moc příjemný ten slon. A ten slon jí doveze do vody, do stáda slonů. Tam uvidíte, že to je největší slon z toho stáda, teda, že to je fakt ten šéf. On si tam znova klekne, holčička sleze do vody mezi slony. A na toho velkého slona cáká takhle vodu a on takhle na ní cáká chobotem. To tam prostě je. A ona chodí mezi slonama, mezi těma jejich nohama obrovskýma, který jsou tlustý jak ta holčička, že jo. A mezi nimi tam tak jako chodí v té vodě a nebojí se. Ale samozřejmě nechová se vůbec jako bezhlavě, jo. Tam třeba vidíte, když ona přistupuje k té žirafě, tam je veliká, možná žirafa, a ona k němu velmi tak jakoby klidně, obezřetně přistupuje a vy vidíte taky, jak ta žirafa jí začne zvláštním způsobem registrovat a sledovat a jak se ta žirafa na ní jako nalaďuje. To je velmi krásný záběry tam jsou, jak se blíží k té žirafě. A tam vidíte, jak ona postupuje, že ona není jako, že se rozběhne a skáče na ty zvířata, jako to je hezký zvířátko. Vůbec ne. Ona se chová právě velice klidně, velice harmonicky a mluví na ně furt, jako by to byla kočička nebo pejsek. Na tu levhartici ona tam mluví, Cindy, pojď Cindy se mnou, tady pojď za mnou. A ta levhartice se rozběhne a před ní takhle spadne na záda. To je něco. Tak přijde, a ta holčička, prosím vás, to přežila, žije, je jí 27 let teďka. Ona je to nějaká taky fotografka nebo co. A je teda naživu. Jo, přežila tyhle ty experimenty se zvířaty. Ono. No já si myslím, že čím dál tím víc dětí, které jsou právě komplikované a rodí se s těma jakoby poruchama, přirozeně nutí rodiče k tomu, že je nedají do školy. Že? A ty rodiče... Jde. Ne. Pokud vy na prvním stupni, to není problém mít dítě doma, jako vzdělávat dítě. Co se můžou domluvit? No. Já si myslím, že přezkoušení se tam dělá, ale že ty děti v tom uspěly, v těch přezkoušeních, tam není žádný problém. Jo. To je zase, jak si to chceš vytvořit, tak si to vytvoř. No jasně. No jak to budeš tvořit, takové to bude. To je potřeba furt pochopit. Jo, my to tvoříme. My to tvoříme svými představami. Jakmile nás zachvátí myšlenky o představě nefungování, nemožnosti, no tak to nepůjde. Proč by to mělo jít, když my to nechceme? Proč, když naše mysl produkuje představu o tom, jak to nejde, proč bychom chtěli po vesmíru, aby to jako pak realizoval? Navzdory našim představám. Jakmile velice záleží na tom, jaký představy tvoříme. Opravdu. Jak chceš, jako. Chápej, teď si to tvoříš. Jestli tam chceš mít nepříjemný dopisy, budeš je tam mít. No ne, takhle vypadá ta tvorba. Je potřeba pochopit, že každou myšlenkou, kterou tvoříme tu realitu. Pořád. No výsledek žádný neexistuje, výsledek. Existuje pohyb jenom. Jo? Výsledek není. Výsledek je představa mysli, že je někde nějaký výsledek. Je prostě pohyb. A to, co my obtížně chápeme, je, že to opravdu tvoříme. Proto klidně máme tyhle ty myšlenky, že jo? No co ty lidi, takový ty debilové, kteří jako přijdou, ty nám to budou závidět, ty nám to zakážou a okamžitě to vytvoříme. Okamžitě to tvoříme. A ještě máme dojem, že máme pravdu. Že jo? To tak přece, jo. A nechápeme, jakým způsobem ulpíme na těch myšlenkách. Jedna věc, kterou je potřeba pochopit jako základní, my nejsme své myšlenky. Nejsme myšlenky. Myšlenky běhají našima hlavama, jsou tam na výletě a na návštěvě. Lezou tam a odlejzají. Protože jich tam leze hodně, tak jsme na ně zvyklí. Tak máme dojem, že tam furt jako jsou.
Když jdete do tmy na týden, tak zjistíte v posledních dnech, že velice málo myšlenek přichází do hlavy. Najednou tam nejsou myšlenky. Že my ty myšlenky tvoříme tím spolupobytem, že jo? Tím, že jsme tu spolu, že tady je spousta věcí, spousta podnětů, tolik podnětů, to si ani neuvědomujeme, jak to pracuje, jak se na to chytá to vnímání, jak okamžitě se to nalepuje a zpracovává to tu spoustu podnětů a okamžitě nás to jako ukotvuje v té představě o realitě. Jakmile jsme ve tmě týden, tak toto tam není. Nejsou tam ty podněty, nepřichází zvenku žádný podnět, v tom běžném slova smyslu, a tím pádem ubývá myšlenek. A jak jich ubývá, tak najednou uvidíme, že myšlenky jsou jacísi návštěvníci. Spousta myšlenkových programů, které rajtují v našich hlavách, tam jsou jenom proto, že se nám ukazují do pole naší pozornosti, abychom je opustili. Abychom uviděli zřetelně, že tyto myšlenky nám nic nepřinášejí. Nic nám nepřinesou zajímavého, ani příjemného, ani nikomu jinému. Proto je klidně propustíme a oni odejdou. A místo se uvolní a přicházejí další myšlenky jiný. A postupně jich přichází míň. A pak zjistíme, že myšlenky jsou určitá rovina tohoto světa, která nás používá jako bytosti. A že my se necháme používat myšlenkami. V momentě, kdy se odpoutáme od svých myšlenek, když zjistíme, že nejsme své myšlenky, že ty myšlenky tam prostě procházejí, tak se nám ulevuje a najednou vidíme, jak tvoříme ten vnitřní svět a také vypozorujeme, že nám přibývá energie vnitřní. Tím pádem vidíme, že ty myšlenky nám tu energii berou. Najednou to vypozorujeme. Jako, ano. Není potřeba se zbavit myšlenek. Jo. My jsme v tom prostoru. Je jenom potřeba chápat, že to nejsme my. A že nejsme povinni se myšlenkami zabývat. Myšlenky mohou přijít, můžeme je uvítat jako návštěvníka, poděkovat, že přišli a zase můžou jít. Není potřeba se jich zbavovat. Stačí je nechat jako odejít. Jardo, ano? Ty máš osobní zkušenost s pobytem ve tmě? Ano, já jsem byl ve tmě, právě proto to říkám. Já jsem byl 2krát ve tmě týden a právě jsem zažil ten zážitek, kdy potom ve stavu blaženosti bez myšlenek jsem třeba jenom jako dlouhé minuty seděl a sledoval jsem, jak sedí. Bylo to fascinující. Já jsem seděl. A pak třeba přišla myšlenka a ta řekla, nechceš se napít? A já jsem zvažoval myšlenku. Pochopil jsem, co znamená zvažovat myšlenku, protože tam byla jenom jedna. Nebylo jich tam dalších 10, dalších 15 hned. Jedna jediná, nechceš se napít? A já jsem mohl zvažovat jedinou myšlenku. Pak jsem třeba řekl ano nebo ne. A natáhl jsem se rukou pro láhev a takhle jsem zůstal třeba 4 minuty. Protože jsem prostě zakoušel tu zvláštnost, tu situaci, tu blaženost té situace. A najednou jsem viděl, jak ty myšlenky, jak řídnou. A pak se mi stalo, že se tam najednou ozvaly andělské zpěvy. Teda někdo by řekl andělské zpěvy. Já jsem slyšel ženské hlasy. Zpíval ženský sbor. A jak ten sbor nádherně zpíval, tak já jsem zjistil, že ten zvuk vychází z toho elektrického radiátoru a z toho ventilátoru. Že je to vibrace, která bručí, bzučí, ale já slyším alikvotní další sekvence a vlastně to vnímám jako sborový zpěv. A byl to překrásný sborový zpěv. A já jsem se dostal do stavu takové blaženosti, že jsem měl dojem, že jsem v beztížném stavu. Ležel jsem na posteli nahatej, na peřině, nahoře a měl jsem pocit, že ani nepromačkávám tu peřinu. Úplně jsem jako se nechtěl ani pohnout, jak jsem měl posvátný pocit té lehkosti a křehkosti. A v tomhletom posvátném stavu najednou přišla myšlenka, že mi někdo dluží nějaký peníze. A teď opravdu hned ty vole, no jo vlastně, a tenhle ten hajzl jeden, podívej se na něj. A on mi to nevrá. A teď jsem tam chvilku tohleto řešil. A automaticky se to rozběhlo, jo. A najednou si říkám, pozor, co to tady teďka jako dělám? Jak to, že v tak nádherném stavu, jak to, že v takovém stavu blaženosti přišly tyhle myšlenky. A v tu chvíli jsem to pochopil, že oni přišli proto ne, abych to řešil, ale aby se mi ukázali. Aby se mi ukázaly ty programy, které fungují v hlavě a přišli proto, abych je smazal. A já jsem řekl, já to mažu. Mažu to. Jo. A pak přišel nějaký další program, takového nějakého otravního typu, ale to už jsem věděl, že on jenom přichází se ukázat, abych ho mohl smazat. A
Pochopil jsem, že náš život v tomto projeveném prostoru společném spočívá v tom, že se před námi vynořují programy a smyslem té situace je ty programy smazat, rozpustit, propustit, ne je řešit. Dokud se je snažíme řešit, no tak je nevyřešíme, protože myšlením nemůžeme vyřešit myšlení. Nepodaří se nám to. Jo. V momentě, kdy pochopíme, že jde o toto smazat, propouštět a rozpouštět, tak se začne otevírat ten prostor mezi myšlenkami a přibývá energie. A my to vidíme. Tak najednou prostě skutečně ani najednou nějakými myšlenkami ani vůbec už nemáme potřebu se zabývat. Lidi se na něco ptají, chtějí nějakou otázku a vy zjistíte, co jako s tím? Co na tom budeme jako probírat? Co budeme teďka tady jako řešit? A najednou si uvědomíme, že spousta lidí říká pořád takovou větu, řeším neřešitelný problém. To říkají třeba politici, že jo, nebo tak. Řešíme neřešitelný problém. A když byste jim řekli, tak ho neřešte. Je neřešitelný. Tak oni řeknou, no to ne takhle jako. To, pozor, to zase je naším úkolem ho vyřešit. Ale když je neřešitelný, jak ho budete řešit? No, my najdeme nějaké řešení. To sice nebude ideální, poněvadž to víš, to nejde, ale nějaké najdeme. A příště to změníme. Budeme takhle furt si hrát do kolečka. Jo. Teď zkoumali nějakou Francouzsku, která se dožila nějakého vysokého věku a zkoumali tu babku a zjistili, že ona jako je celkem proti těch, jako neodpovídá těm představám. Ona pije kafe, víno, kouří viržínka, že jo, čokoládičku a takhle. A teď hledali, jak to, že ta babka je v tak dobré kondici. A zjistili, že to je proto, že má dobrou náladu. Bába má dobrou náladu. A když přijde nějaká složitý problém, tak ona řekne, vyprdni se na to. Ona všem vždycky řekne, tohleto, na to se vykašli. Jo. A babka, A teď, co řekne naše mysl? Ta naše mysl řekne, ach, svatá prostoto, tak v takové naivitě žít, to bych taky chtěl, ale já vím, kolik je tady problémů. To ta paní, ta si tam někde žije ve Francii, bába, ale a tak dále. Že? Ale to je prostě volba. To je volba. Teďka slaví, že jo, Květa Fialová 85. pozejtří, 1.9.85, tak znáte Květu, že jo? Květa. Nevidím na jedno oko. Taková nádhera. Zlomila jsem si nohu. Úžasná zkušenost. Květa. Ona vyprávěla. Byla jsem ve vězení a ptám se, za co tady seš? A on, zabil jsem svou ženu. A Květa, zabil ženu. Taková nádhera. Jak jsi jí zabil? A on, schodil jsem jí ze skály. A Květa, schodil ze skály. Taková nádhera. Jak letěla. Taková krása. No, to je pravda. To je opravdu šílené. Ano. Složitější jako veřejné bytosti vystoupit z těch programů, které mají na tebe ostatní? Já nevím, nedovedu posoudit, jak je to složitější. Já prostě žiju svůj život a ten žiju a nedovedu nějak jako posoudit, jestli je to složitější, než žít nějaký jiný život. Jako to všeobecné mínění o politicích a tak dále. Cože? Jako to všeobecné mínění o politicích. No samozřejmě, dokud jako politiky nechápeme jako součást sebe sama, jako svoji funkci, sebe, dokud to vnímáme jako nějaký lidi, jako mimo nás, no tak ničemu nerozumíme, že jo? Tak prostě pak si na ně stěžujeme. Ale je to stejně, jako kdybychom si stěžovali na sebe, protože jakmile dopustíme to, že odevzdáme svoji sílu a svoji osobní moc někomu jinému, nějakému zastupiteli, někomu, kdo jako za nás bude rozhodovat, tak děláme fatální chybu. Pak se můžeme jedině na sebe zlobit, že jsme to udělali. Protože ten první krok je v tom, že neodevzdáme svoji osobní sílu. Že ji neodevzdáváme. Prostě ano, tam je nějaký politik, tak ať tam něco dělá v tomto smyslu, ale netýká se to odevzdání naší osobní síly a pak ho vnímáme úplně jinak, jako určitý projev toho kolektivního nevědomí nebo určitý nevědomosti. Dokud budou lidi žít v pocitu, že jsou nekompetentní jako bytosti, jako sami, tak budou chtít mít nějaký politiky. Jakmile budeme kompetentní jako bytosti v plné kompetenci, tak kdo jako nám bude co říkat? Jaký hlavní hygienik nám řekne, jak se máme mejt?
Nedávno se mnou diskutoval nějaký pan doktor takhle a říkal, no dobře, ale co třeba potom, takže ten hlavní hygienik jako má říct těm lidem, že nemají očkovat ty děti. A já mu říkám, kde se v tvý hlavě bere myšlenka, že musí existovat hlavní hygienik? Proč vůbec tvoříš hlavního hygienika ve svý hlavě? A on, no přece, protože musí tady být hlavní hygienik. V momentě, kdy prostě pochopíme svoji kompetenci jako bytosti, tak přece nebudeme nikomu odevzdávat svoji sílu. Tak vždycky musí být nějaký náčelník. Vždycky musí být nějaký náčelník. Víš, jak vzniká u domorodců náčelník? Ale co myslíš, jak to vznikne? Jak to vznikne, ten náčelník? Ne. Náčelník vznikne tak, že se na něj ostatní postupně začnou obracet o radu a zjistí, že on jim moudře radí. A můžu ti říct jednu důležitou věc. Jakmile by náčelník poradil blbě, přestává být náčelníkem. Nikdo ho nebude považovat za náčelníka. Jakmile by náčelník poradil špatnou radu, blbost, kdyby těm lidem poradil něco, co by nefungovalo, okamžitě si ho nikdo nevšímá. V tom je ten rozdíl. V tom je ten velký rozdíl. To o tom psal Mnislav Zelený, krásný fejeton, jak musí náčelník rozhodnout, jak vysoký kůly v Amazonii jsou pod těma domama, aby ta povodeň ty domy nestrhlo, ty chatrče. A on tam právě říká, jakmile by ten náčelník poradil blbě a přišla by povodeň a odnesla by ty domy, tak v tu chvíli nikdo už se s ním jako s náčelníkem nebaví, protože vědí, to není náčelník. Jo. V tomto smyslu existuje jakoby náčelník, stejně jako existuje výrobce nástrojů, stejně jako existuje vypravěč příběhů, stejně jako existuje strážce snění, stejně jako existuje ten a ten a ten a ten, protože každý ví, že v té mozaice má každý nějakou svoji nezastupitelnou úlohu. Ale ta tam vzniká tím, že ten člověk to dělá a umí a je to jeho rozvíjený potenciál. Jo, rozumíš? Jako vzniká tou přítomností. Jakmile by v přítomnosti on neuměl vyrobit nástroj, tak by mu nic nebylo platné, že má diplom na tom, že je výrobce nástrojů. U nás je to tak, že to jakoby získáš, pak to jako máš. I když to už neumíš. Jo. A tam je to pořád jakoby obnovováno tou každodenní přítomností. Takže náčelník tam je jako prostě bytost, na kterou se lidi obrátí s tím, že má větší zkušenosti. To je celý. A dokonce pozor, jo, náčelník u domorodců má doporučující jaksi funkci. On nemá žádnou rozhodující. Každý domorodec kmene se může rozhodnout, jak on se sám rozhodne. Náčelník doporučí nějaké řešení a záleží na to je pro nás to těžko představitelné. Na jednotlivých členech kmene záleží, zda to oni přijmou. Nemusí. Tam dokonce, že extrémní případ, on tam vypráví, že náčelník se začne malovat válečnými barvami, jako příklad to říká Mnislav, a teď muži to vidí, že se náčelník maluje válečnými barvami a tak se začnou malovat válečnými barvami. A teď třeba nějaký muž se nemaluje válečnými barvami. A neexistuje situace, že by za ním někdo přišel a říkal mu, co je s tebou, ty se nemaluješ jako? Proč se nemaluješ? Protože se předpokládá, že každý dělá to, co považuje on sám za správný. A jestliže on se nemaluje válečnými barvami, tak se nemaluje válečnými barvami. Lidlofová to popisuje, že jo, jak je tam v tom kmeni s těma javalapitějema. A teď tam najednou vidí, jakýho chlapa, jak tam křepčí na nějakým kopečku, jako jo. A nikdo si ho nevšímá, indiáni si tam dá. A on tam kouká a říká, hele, co on tam dělá? A ty indiáni se tak podívají a říkají, no křepčí na kopečku, no. Jo? A ona, no, proč tam křepčí? A indiáni, asi se mu chce. A je to, jako co? No tak tam křepčí, chce se mu křepčit, že jo? A naše mysl, co je s ním, on tam křepčí, ty? Má nějaký záchvat, nebo jako jemu něco, nebo chce ti něco říct, jako proč ostatní nekřepčí? On tady křepčí sám? Křepčí s ním aspoň někdy, nebo a tak dále, a tak dále. A ty indiáni jako, no, křepčí tam, no. To je ten rozdíl, jo? Že v momentě, kdy jsem v tom klidu a pochopím, že ostatní bytosti jsou kompetentní, stejně jako já jsem kompetentní, tak i ostatní jsou kompetentní, tak potom mizí nějaká potřeba jako intervenovat někomu do jeho konání. Pouze můžu, znova se k tomu vracím, když vidím, že ten člověk se dostal nějak mimo to společné pole, tak se můžu snažit ho přivádět zpátky do toho společného pole. Protože je to i pro něj nevýhodný, být mimo to pole. On se stává zranitelným, že? Oslabeným. Ještě jeden dotaz. Teď se týká krutosti dětského světa. Krutost dětského světa, no. Tady bavíme, že ty děti jsou prostě neposkvrněné a že jsou... Vem si mikrofon, Čelka, ty máš další. Dobrý, ne, to takhle. No prostě, že ten dětský svět je strašně krutý, jsou ty děti spolu prostě. Že dětský svět je krutý, říkáš. Podle mě, nebo já se teda tak nějak vybavuju,
ale že... A ty si pamatuješ sebe sama jako krutý dítě? No ne, mám třeba dceru. Ne, mě to zajímá, jestli ty sebe sama ve vzpomínce jako dítě máš jako krutý a jestli k tobě byly krutý nějaký děti, jestli to je tvoje skutečná vzpomínka. Tak zažil jsem určitě ty děti, jo. A ty si sebe sama pamatuješ jako krutý dítě? No, já než byl krutý. No. Ale tak spíš to vnímám, mám tu dceru a vidím prostě 6 dětí malých a teď jak spolu komunikujou a jak tam vlastně jsou jakoby pokřivený, že jo. A jak jsou malí? Kolik jim je let? Já nevím, tak třeba 4. No to už nejsou malí. To už jsou hodně velký. Vy to dítě nějak vychováváte, jo, teď v tom dobrém slova smyslu, nebo ho necháte žít a pak ho dáte mezi ty děti a on tam přijde a řekne ty a ku a si je úplně zničený, jako děti ho prostě zničí. A on to vidí a teď se telefon a teď... Nezávidím ti to. Ale to těžké, Nezávidím ti svět krutých dětí. A strach od dcery. Dovedeš si představit, že tvoje dcera, dovedeš si představit, že tvoje dcera je plně kompetentní bytost? No tak o čeho se bojíš? No mě to přijde v tom kontrastu. Dovedeš svý dceři dát plnou podporu v tom, že je plně kompetentní bytost? A že obstojí? No tak jí to dej. A neber jí to. Rozumíš tomu? Jestliže tady vytváříš v tomhle poli představu krutých dětí, který ubližují tvý dceři. Nevytváříme, vidíme, No to, aha, tak to ti musím povědět něco. Tak, to je právě ono. To je ten způsob, jak tvoříme a nevíme to. My si myslíme, že to vidíme. Existuje velmi pěkné instruktážní video, kde skupina basketbalistů si přihrává přihrávky, 2 týmy. Tam je gorila, jo? Tak, a instruktor řekne, počítejte, kolik přihrávek si přihraje družstvo v bílých dresech třeba. A lidi koukají a teď tam lítá míč a teď skončí ta nahrávka a on řekne, kolik bylo přihrávek. A lidi říkají 15, 16, 17 a tak. A on pak řekne, kdo viděl gorilu? A všichni ty lidi řeknou, jakou gorilu? No kdo viděl gorilu? No žádná gorila přece nebyla. Tak si to pustíme znovu. A on to pustí znovu. A teď se ukáže, že mezi těma hráčima chodí chlap, jako oblečený jako gorila, s chlupama, a ten se tam normálně motá celou dobu. A vtip je v tom, že ho nikdo nevidí. Rozumíš tomu? A ty lidi, kdyby ty jsi jim řekl, tam byla gorila, tak ti řeknou, tam žádná gorila nebyla. Tímto způsobem si vytváříme svět. My ho nevytváříme, jakože ho vyformujeme, my ho vytváříme tím, co z něj snímáme. Co snímáme, protože ta realita je nekonečná. Proud věmů je obrovský. Do vědomí vstupuje asi 5% věmů, nebo 10% věmů, který ale zachytává naše vnímací soustava. My tvoříme v tomto smyslu svůj svět podle toho, co vidíme. Potkáme nějakého člověka a řekneme, to byl milej člověk, všimli jste si? A ten druhej řekne, to byl takový hovado. Ale absolutní hovado. On se choval šíleně. A vy řeknete, ne, on se celou dobu usmíval a byl takový. A jak byl pozorný vůči té manželce? A tam ten řekne, teď to bylo úplný prase. Jo, a takhle my to tvoříme, chápeš to? My to tvoříme tím způsobem, co si z toho snímáme. Existuje takový, že zajímavý je, že někde v té bytosti je to snímání, tam zůstává. Když uvedeš lidi do hypnózy třeba, uvedeš člověka do hypnózy a řekneš, kolik tady sedělo lidí a jak byli oblečení, tak on v té hypnoze ti to vyjmenuje přesně. On normálně řekne, tam byla ta maminka, to dítě, ten tam seděl vedle byla ta paní. A normálně to tam celý má zachycený. V tom takovým běžný paměti, kterou my máme k dispozici, to nevíme. Řekneme, no tak byli tam lidi, no jo, tak různýho věku, tak jako rozmanitě. A už to nevíme. A takhle to tvoříme. Rozuměj, jo? My vlastně tvoříme to, co jako zachytíme, tím, jak to zachycujeme. A my záleží, na co zaměřujeme pozornost. Existuje třeba technika u krutých dětí, jo? Dobře, tak já vidím válku, vidím tanky, že jo? No, jo? Tak ona tam je a já to jenom nějak reflektuji. No, to je v pořádku. Vidíš válku, vidíš tanky, můžeš je vidět. Zároveň můžeš vidět chmýří pampelišky. Zároveň můžeš vidět kolibříka. Zároveň můžeš vidět Uran, Neptun, Jupiter, Saturn. Můžeš v tuto chvíli vidět v této galaxii úplně, co chceš. To je ten vtip. A ta mysl, která fixuje tu hypnózu, říká, ne, ono to tu opravdu je, ale zároveň tu je všechno to ostatní. Takovou květu mám hodit, jo? Prosím? Takovou květu. Dělej si, co chceš. Jo? Ty neházej květu, jak ty se jmenuješ? Robin. Házej Robina. Jo? Házej Robina, to bude lepší, než kdyby si házel květu. Můžu ti říct, že bys vypadal divně, kdybys házel květu. A nikdo by ti to nevěřil. A ten vtip je v tom, že pakliže otevřeš svoje vědomí
a rozšíříš vědomí, tak pochopíš, že v tuto chvíli na této planetě se odehrává všechno. Všechno. Válka, láska. Podívej se, teď se nalaď. Každé 3 vteřiny se narodí člověk na této planetě. Raz, 2, teď. Raz, 2, teď. Raz, 2, teď. Takhle se rodí lidi. Každý 4 vteřiny umírá člověk. Raz, 2, 3. Raz, 2, 3. To je tato planeta. Rozumíš? Toto je proud energie. Toto je proud života. Proud, který přichází a odchází. A to je opravdová realita. Uprostřed ní se odehrává spousta věcí. Uprostřed těchto věcí, jakmile z toho velikého vědomí, my se stáhneme a smrskneme jenom do svýho omezeného jakoby těla. V tu chvíli vidíme jenom výsek z té reality. A ten výsek my si volíme. A volíme ho tak, že fungujeme jako vibrační bytost na různých typech vibrace. V určitých typech vibrace náš mozek přemýšlí. V určitých typech vibrace spí. V určitých typech vibrace meditujeme. V určitých typech vibrace jsme mrtví. V různých typech vibrace různě fungujeme. Podle toho, jak vibrujeme, se před nás představuje svět. Kvantový svět, který dle toho, jak my tvoříme, se před nás manifestuje. Proto někteří lidé za celý život nezažijou nehodu. A někteří lidé jsou vykradeni 10krát do roka. Tímto způsobem. A problém je v tom, že když lidé tvoří nevědomně, to znamená, že nechápou, že jsou vykradeni sami sebou, když to nepochopí a považují to za nespravedlnost, tak se to děje znovu a znovu a znovu, než pochopí, že oni to dělají. Tím, že se jim to potvrzuje, já to vnímám, tím, že se to potvrzuje, ta nespravedlnost toho světa, tím, že se potvrzuje to jejich pojetí, jejich hypnóza, tak o to víc na tom lpějí. O to víc v tom zůstávají. O to víc jsou přesvědčeni, že to je správný. Jo? Oč víc uvíznou ve svým negativním způsobu tvorby, o to víc jsou utvrzováni, že mají pravdu. Tak to prostě funguje. Jo? A tam jde jenom o to, normálně to vědomí otvírat. Otvírat ho a uvědomovat si to paralelní působení všech mikroorganismů, makroorganismů, zvířat, toto pocítit. Pocítit to ne nějak jako teoreticky, intelektuálně, ale normálně fyzicky, nádech, výdech. To snad každý zná, ne? Tak víme, co to je. A už jsou tam rostliny, a už to tvoří, a už jim to vracíme. A už to vidíme, že ty rostliny mají na sobě nějaký obyvatele. A už to vidíme, že tam někdo bydlí. A už vidíme, jak rostliny tahají ze země tu mízu a jak si berou ze slunce. A už to vidíme. A najednou vidíme tu tvorbu, vidíme ten společný prostor. Vidíme ho bez nějakých hypotéz. Jo. A v tu chvíli to působí a pulzuje. A začínáme rozumět tomu, že to je ten život. Jo. Ne naše představy o životě a o projekcích a o všem, co tak zaplavuje naši mysl s takovou samozřejmostí, že často nejsme ani schopni se od toho odpoutat. První krok je pochopit, nejsem svoje myšlenky. Nejseš svoje myšlenky. No, ono se říká, že jsem to, co myslím, a jsem to, co jím, ne? No, to se říká. A on ti řekne, třeba Wayne Dyer ti řekne, nejste to, co jíte. Jste to, co si myslíte o jídle, který jíte. Jsme vibrační bytost, která tvoří to, co si myslí. My nejsme ty myšlenky, my jsme ti tvůrci. Rozumíš? Že bychom totiž nebyli, že? No právě, teď na to přijdeš. Už je čas. Jasný, no, už je čas. To je ono, ale to víš, krutý svět dětí, já vím. Víš co, třeba já mám syna, který byl jako dítě velmi takový hodnej. Takový jako opravdu hodnej. Ale třeba když manželka chtěla, aby chodil do školky, tak syn přišel domů a řekl, že se ve školce bojí. Že tam nebude. A já jsem se tam šel podívat a zjistil krutý svět dětí. A já jsem se tam šel podívat a pochopil jsem, proč on se tam bojí. Protože jsem slyšel ten hluk, který tam byl vytvářený těma dětma a porozuměl jsem tomu, že on se toho bojí, že tam nechce být. Tak šel ze školky ven. A působil jako takový hodný dítě, on se neúčastnil moc jako nějakých společných her, on to pozoroval pořád všechno. A pak se stalo, že byl asi ve 2. třídě základní školy a manželka mu řekla, Martine, já pro tebe přijdu do družiny po vyučování, počkej na mě v družině. A teď byli v té družině, Martin tam čekal s dětma a najednou paní učitelka řekla, děti, jdeme,
do té druhé družiny, do jiné školy. A náš malinký 2letý syn řekl, já budu tady čekat na maminku. A ona řekla, ne, pojď s náma a my to mamince vyřídíme. A malý Martin řekl, já budu tady čekat na maminku. Maminka řekla, abych tady čekal v družině. Já budu tady. A teď ten hodnej Martínek způsobil, že tam s ním musela zůstat učitelka. On neodešel prostě z té družiny. A tehdy jsem pochopil, nemusím se o něj vůbec bát. Jeho síla je nezměrná. Prostě. On ví, co dělá. Jo? A to jsou ty momenty. Víš, jakmile projevujeme nedůvěru ve schopnosti svých dětí, sebe sama, rodičů, v tu chvíli je strašně oslabujeme. Já jakoby věřím, já to chápu, tu sebevědomí No. tohle, ale ona potom, tam je potom sice spousta lidí, které jsou třeba vychováváni jinak, a jako to než bych já si to svěděl. Já to chápu, že na tom chceš lpět, já tomu rozumím. Já teď na to nemusím pět, aby to tak bylo. A myslíš, že na tom nelpíš teda? Nelpím na velká. A jsi schopen teda říct, že není svět dětí krutej? Hele, zkus to trénink. Svět dětí není krutý. Je to možno říct? Jako je. No tak to. Není krutý. Jo. Jenom se tak trénovat. Vždycky, když člověk na nějaký myšlence uvízne, tak je dobrý jenom tak trénovat opak třeba. Opačnou myšlenku, jen taky tak jako říkat taky. Ono nás to v tu chvíli učí, jak nás to jenom jakoby zachvacuje. To víš, že jo. Dcera je dobrá. Krutý svět dětí. Víš, děti nevytváří žádný krutý svět. Existuje určitý typ systému, který vnáší určitý typ krutosti. Dneska nějaký psychiatr zveřejnil článek a napsal, že on dělá soudního znalce u soudů přes psychiku těch delikventů. A on tam napsal, že on dneska by obvinil ten systém. Že už by vůbec neobvinoval ty jednotlivý lidi. Že on jak to vnímá, jak vnímá to, co se děje s těma lidma, že on by rovnou postavil před soud ten systém, který je do toho vtahuje. Ne ty jednotlivce, kteří potom jakoby jsou odsouzený a jsou jako trestaný, jsou zavřený do vězení a tak dále. Jo. Je to pro nás komplikovaný, když tolik vidíme nespravedlnosti okolo, abychom neulpěli jenom na ní. A abychom pochopili, že pak, když s tím chceme něco dělat, tak do toho jedině můžeme vníst my nějakou harmonii. No, jasně. Pojď. Já jenom bych řekla, že já jsem byla vychovaná v tom, že v autě si nesmím nechat jedinou věc, jo. Tam prostě, když to jde vidět přes sklo, tak špatně, okamžitě vykradají auto. Rodiče byli svědky, jo. Spousta známých, všichni vykradli auto. No až jednoho dne mě se pokazilo prostě odemykání a já jsem si řekla, no jo, a tak jako v pohodě, ne, já prostě si tam jako, já jsem taková, dala jsem si tam vědomě ochranu na to auto, ale to každý si může udělat po svém. No a jezdím a já auto nezamykám a mě nikdy nikdo z auta nic nevykradl. Jako prostě je to tak a nikdo, můžu vám to tady všem říct, mám odemčené auto a vím, že mi nikdo prostě nepůjdete nic ukrást. Jako. Co to je za auto? Já jsem se dnes seznámil s jedním mužem v Novém Jičíně a když se dozvěděl, že jdu tady na toto setkání, tak mě poprosil, abych ti předal tohle. A moc poděkoval za to, že ho vyléčil. Rýnský Riesling. RR. Jmenuje se Marian Mizera. Marian Mizera. MM. A dokonce uvěřil tomu, že už nemá alergii. Takže Mizera 1. mě ústy děkuji. Podívejte se na Mizeru. Uvěřil, že nemá alergii. Rýnský Riesling. Já teda jsem opravdu celou dobu jsem tak jako soucítil s těmi sousedy. Když se v jednu chvíli pokoušeli sekačku zapnout. Jo, tak ono to. Tak moc krát děkuju, že jste tady takhle strávili. Eliško, děkuju taky, že jsme tady takhle spolu strávili to setkání. A dětem děkuju, že byli přítomní. Rodičům, že je sem vzali. Viděli jste, že ty děti, co? Komu mohlo vadit nějaký dítě tady? Vůbec. V žádném případě. Naopak nás to učí, že ještě během toho si stihnou hrát, v pohodě si něco namalujou. My jak ty oslové furt koukáme, posloucháme, že ty děti zároveň si udělají užitečné věci. Já znám jednoho autistu a ten během představení, to je asi 10letý kluk, a on vždycky sjíždí nějaký takový hry na mobilu. A ptala se ho známá a říkala, Lukáši, proč ty se nevěnuješ tomu představení, proč jako hra, jako zároveň? A on řekl, jedna věc je pro mě málo. Zkouším někdy tak až 7 najednou, to už je hodně, ale ty 2, 3, 4 to je akorát. Prostě jedna věc je málo. Ty děti, že jo, to krásně ukazují. A přitom to v pohodě všecko slyšejí. No. A je to. A
tohle pole, který tady tvoří děti, to je to pole, víc se na to koukněte. To je ono. To je ono. Ještě něco říct, nebo co? Tak, děkuju. Jedu do Brna. Ty dinosauři, ty mi udělají takovou radost. A máš je pojmenovaný, ty dinosaury? Ne? Nazdar. Děkuju, že jsi... Děkuju. Aha, ty myslíš vzít tu flašku a slyšínat. Rozumím tvýmu triku. Ne. Tak. Takže se vám to jenom... Anita Mordjany, musela jsem zemřít. Zrození k běhu. Premena Diabola, Leoparda Diabola Vespirita a příběh dívenky Tipi. A pak je tam ještě taky film o chlapovi, který běhá v kraťasech po pralese, fotí zvířata, běhá bos. A tenhle chlap, co pak, že fotí zvířata, že se vrhá na lva a že běží za nosorožcem, že se nikoho nebojí. Ale on se tam potom napije z louže vody. Takový kalný vody, bahnitý, se tam napije před kamerou. A tam mu někdo spoza kamery říká, jak tohle můžeš udělat? A on říká, jako zvíře. Piju to jako zvířata. To je chlapík teda taky. To jsem si říkal, ty vole. To už je trochu hodně daleko. Ano, tam se zhlásil. Ne, nemá. Je, důležitá. Děkuju, ty jsi zlatý úplně. Prosím vás, já vám chci říct tu zprávu. Já nejsem na Facebooku. Na tom Facebooku to nejsem já. Tam se nějaký člověk za mě vydává. Je velice úporný ten člověk. Pořád dokola. Moje dcera vždycky ty stránky zruší a on je v zápětí druhý den obnoví. Já nevím, kdo to je, ale musí být velice jako úporný a patrně souvisí s nějakou sebeřízení CZ. Protože si všude dělá reklamu na to sebeřízení. Už vytvořil i stránky Květy Fialový. Jo. Je to prostě nějaký, zřejmě mu nejde to sebeřízení, to tak vypadá. Vypadá to, že není schopen sebe sama řídit. Jo. Tak jenom to jsem chtěl říct, dobře jsi mi to připomněl. Nejsem na Facebooku, nefunguju tam, ten člověk, co tam odpovídá jako já a komunikuje s lidmi a radí jim tam a dává jim tam doporučení. Nedělám to já prostě, nejsem to. Takže já nejsem na žádným takovýmhle, žádný stránky nemám. A nechci mít žádný stránky, protože vůbec si nemyslím, že někdo má číst nějaký stránky. Jo. Domnívám se, že opravdu ten krok je dovnitř, že to je ten podstatný krok. Aby člověk neoslabil svoji vlastní sílu, aby rozvíjel svoji vlastní sílu, svůj potenciál. Aby si to dovolil prostě a dělal to. No. Takže takhle setkat se jako to jo, ale nějaký stránky. To ne. Tak, děkuju za připomenutí. Ano? Kdy mě můžeš teď? Dívej se. Teď mě vidíš mě? Kdy tě můžeme vidět? No. To je... Pak, když se ptáš na představení v Ostravě, tak teďka nevím, kdy je. Někdy je Olomouc, Nové Město na Moravě, ale Ostravu si nepamatuju, kdy bude. V Brně jsme dneska... Kolik je? Ne, já nehraju ve 4. Já tam chci ve 4 tak nějak bejt, aby... Teď jsou 2? No tak, akorát. Já jsem říkal, že bych rád končil ve 2, abych tak jako v 2:30 mohl hodit. No. Dobře. Ještě někdo něco má? Ano? Já jsem jenom chtěla jenom říct k tomu, ještě k těm školám, jakože chápu, že bychom neměli žádné stránky na Facebooku číst nebo tak, nebo kdekoliv, ale třeba můžeme to využít tak, že se spojíme, jo? Že mně přijde úplně, že prostě se málo propojujeme a málo spojujeme a je jedna stránka na Facebooku Škola jinak se jmenuje, takže tam tatínkovi dozadu, kdyby opravdu chtěl prakticky řešit to studium, tak je prostě tady skupina lidí a pracujeme na tom. Děkuju, že jsi mi to připomněla taky. Prosím vás teďka ještě, pohlaďte souseda po pravé ruce. A pak pohlaďte souseda po levé ruce. A pak už pohlaďte jakéhokoliv souseda. Před sebou, za sebou. Aby jsme si to mohli
taky takhle, abychom na tohleto nezapomněli. Tak jo, tak se mějte krásně. Dobrý den.